No super, ty jsi nejela na ležák, já taky ne. Super, dej si cigaretu, dej si jointa, dej si něco. Osamělost, zoufalství a naštvání. To byly ty emoce, které jsem měla. Tak já koupím štrtku chleba, nakrájím ten chleba na tenký plátky a to nám díl vydrží. Proč musí takhle 12-letý dítě uvažovat? To je jako něco strašného. Takhle já jsem byla zoufalá, když jsem viděla ty spolužáky odcházet a teď ti to všechno takhle dojde. Já jsem si říkala, proč já mám takovou smůlu, proč já jsem se narodila do neúplné rodiny, proč já se musím starat o svoje mladší sourozence, proč si nemůžu hrát s kamarádama, proč nemám barbíny jako moje spolužečky, proč nejezdíme na dovolené. Takhle se jednak v životě už nenechám zlomit a druhá jako musím něco udělat. Já bych tě hlavně chtěla, Veroniko, říct, že já od té doby jsem už moc neplakala. Vem si, kolik lidí dneska končí na drogách, kolik lidí dneska jakoby končí v propadlišti dějin a různě bezdomovectví, je tady spousta problémů a dneska berou opravdu drogy i děti. Když nemáš odpovědi na své otázky, tak cítíš jednak beznaděj a jednak naštvání. Že místo toho, aby šla doleva, tak jsem šla prostě doprava. Když je tě 12 a stydíš se za to, v jaké seš rodině, nebo to, že máš vlastní strachy, a tak je důležité pracovat sám za sebou. Najít v sobě skutečně jako vnitřní sílu, protože život máme jenom jeden. Tehdy jsem si říkala, ta babička se tady vymýšlí různý jaký moudra, jako pomocnou ruku najdeš na konci svého pravého ramene a co tě nazabije, to tě posílí. Tak tehdy jsem vždycky dávala oči v sloup, říkala jsem si jo, stará babička mě tady bude radit a ve finále, když je mi dneska těch 43, tak si říkám, ve všem, co mě učila, ve všem, co mi říkala, tak měla svatou pravdu. Já těm neublížím světu, já těm neublížím těm lidem, co se mi smějou, nebo co mě bijou, nebo to je jejich problém, že se mi smějou, nebo že mě bijou, ale ublížím těm sama sobě. A nikdo přece z nás, my nejsme jako lid, my jsme lidský bytosti, my sami sobě nechceme ubližovat. A já jsem se tak jako naštvala a řekla jsem tak a dost. A já tu svoji budoucnost změním. Ten život prostě bude nespravedlivý a jako tomu dítěti ve 12 letech, pokud mu to do té doby nikdo neřekl, tak mu to říkám já. A už jenom to, že někoho vyslechneš a někomu pomůžeš, tak ty lidi může nakopnout a může to změnit život. Zkus najít svou vnitřní sílu. Ty můžeš změnit svou budoucnost. Tak ji prosím změň v tom pozitivním směru, ne v tom negativním. Víš, co je nejzajímavější, že každý pád a někdy až na úplné dno, a tak mě přivedl později k triumfu. A já jsem se najednou stala bezdomovcem. Já jsem si dala doprostřed místnosti deku a do té deky jsem si rychle naházela pár věcí a to jsem si zabalila do uzlíčku. A takhle jsem stála s tím uzlíčkem velikým, s tou dekou, jako na té ulici. A jsem na to koukala a teď se smrákalo, říkala jsem si, no tak kde budu dneska spát, že jo? Tak a já jsem měla takový ten pocit, že dokážu všechno. Jo, a trošku tam jako scházela ta pokora. A já si myslím, že jsem potřebovala od života tu facku a je to dobře, pád. Který tě pak jakoby přivede, nikdy v životě na ten pocit nezapomenu a dobře se to stalo, protože vždycky, když máš pocit krize, tak to ti jakoby pomůže pak se dostat jako k tomu triumfu. Víš, na čem je vybudovaná tato firma zásilkovna, ten triumf? To byla ta moje manažerská chyba, to byla ta nepokora, to byla ta pícha, to bylo to, jak já všechno dokážu, všechno. Ano, já jsem byla výborná jako v komunikaci tehdy. Jenže jsem neměla tu životní zkušenost. A do té doby jsem nepodnikala. A i když jsem jako byla finančně velmi gramotná, tak já jsem pořád měla pocit, že to urvu všechno, že to dokážu. Když vám klesá obrat, klesá vám opravdu ten biznis, klesá vám poptávka, nedržte ty fixní náklady. A to je to, co jsem dělala já. Já jsem si myslela, že to urvu. Teď se děje úplně to samé. Ty lidi také, jako, kteří řídí rozpočty, které řídí komunikaci, marketing, tak si kladou úplně ty samé otázky. Teď v roce 2021, jako si kladli moji klienti v roce 2008. Bullshit. Jako nestavte to, prosím vás, jako já. To byla z mý strany nepokora, obrovská chyba. Ten život mi přinesl do toho, na tu moji cestu tolik bariér, tolik překážek, že se zdálo nemožné, že tady dneska budu sedět a budu ti tohle říkat. Takže teď si vím, že já mám mezi těma dětma fakt dva ruky. A když si jako to vrátíš v čase, a teď jako já jsem začínala s podnikáním, a teď jedno dítě mi sedělo na nočníku, křičelo, ať mu jdu utřít zadeček, další řvalo, že má žízeň, že jo, a teď prostě já jsem tam takhle jako šílala. A
Do toho jsem ještě vařila v oběd a měla jsem takhle ten headset, ty sluchátka a vyřizovala jsem objednávky jako v rámci zásilkovny. To byly moje začátky, jo. To byl takový ten rok 2011, jako bylo to jako poměrně jako velmi náročné. No. A když něco miluješ, tak ti v tom nic jako nezabrání. Já si myslím, že zaměstnání je tak trošku jako sport. A k tomu, abyste byli dokonalí, tak neustále na sobě musíte pracovat. Neustále musíte trénovat. Když ustrnete a řeknete si, no tak jako už jsem jako výborný asistent, nebo jsem výborná herečka, výborný prodavač a už na sobě nadále nepracujete, tak ustrnete a zůstanete tam, kde jste a už se nikam neposunete. Dělejte to, co vás baví. Dělejte, pracujte v tom, co milujete a skutečně buďte féroví. Neféroví lidi to nikam nedotáhli a dřív nebo později skončili. A finanční gramotnost, cash je král se říká, to je strašně důležitý, u podnikatelů to platí více než kdy předtím. Dejte si doprostřed svého zákazníka a všechno vystavte kolem svého zákazníka. Co budete kopírovat? Vy budete kopírovat moji minulost, nebudete kopírovat to, co já mám v hlavě, nebo to, na čem teď pracuji. Takže když budete někoho kopírovat, tak se vám nikdy nepodaří ho skopírovat 100%, protože on vám zase ujede. Chcete být ty, který budou kopírovat, nebo ty, který jsou kopírovaný? Takže pokud vy máte to štěstí, že máte trochu peněz, to, že podaří se vám to podnikání, a i když začínáte podnikat, část procenta peněz dávejte opravdu na CSR aktivity, pomáhejte druhým, protože to není jenom jako o vašem dobrém pocitu. Ta karma vám to vrátí, tohle je podnikatelská karma. Já vždy s radostí říkám, že výchova dítěte začíná 20 let před jeho narozením. Chci říct, že nesnažte se být dokonalý, protože takový ten vnitřní perfekcionalismus, který dnešní rodiče mají v tom, že já nejsem dostatečně perfektní, tak si to prostě vybiju na tom mém dítěti, protože to přece můžu vytvořit jako sochu z nějakého materiálu a to dítě bude prostě na pedestalu a bude perfektní. Tohle prosím nedělejte, protože každý, kdo se rozhodne mít dítě, tak je vlastně úžasné. Já jsem k tomu taky musela dospět, jo, protože já taky nejsem jako rodič zlaknutí. A ty děti, prosím vás, si vždycky budou myslet, že vy jste ty méně dokonalí, a vy jste ty nerozumný, vy tomu nerozumíte, protože to je jejich dětský svět. My už jako dospělí tomu dětskému světu nerozumíme. My jako nevidíme lítat jednorožce, oni vidí lítat jednorožce pořád. Takže to je takový, já vždycky, když se syn rozčiluje, a že se rozčiluje, a tak místo toho, abych na něj začala křičet, tak ho obejmu. Já nevím, jestli já jsem pro ně vzorem, ale moc bych si to přála, aby jednou, až budou tak starý, jako jsem dneska já, tak aby řekli, moje maminka pro mě byla vzorem. Nevím, moje puberťačka by to dneska určitě neřekla. Třeba k tomu jednou dospěje. Každopádně, já když jsem byla malá a moje babička mi předávala svoje moudra, tak v těch 12 letech bych nikdy v životě neřekla, že pro mě babička bude vzorem. A dneska je mi 43 a otevřeně říkám, moje babička Marie Starůstková byla mým obrovským vzorem. Není nic horšího, než když je člověk bez cíle. Ty máš úžasný dům s kytičkama a máš tam posilovnu, výřivku, saunu a ty už nemáš další cíl. Ty vlastně nevíš, k čemu směřuješ. A to je saturace a to je hrozný pocit. Jediné, co v svém životě dokážeš změnit, je tvá budoucnost. Vždycky si musíte říct, jako na každý problém existuje řešení a na každou otázku existuje odpověď. Neexistují otázky bez odpovědi, takové neexistují. Pomocnou ruku najdeš vždy na konci svého pravého ramene a co tě nezabije, to tě posílí. A věřte, život je skutečně krásný a já pevně věřím tomu, že se všemu to, co dnes prožíváte, jednou zasmějete. Já jsem taková jako povídavá, co? To je hrozný jako. Je to super. Vystříháte mě nějak? No právě, že to je super, protože já se zeptám, vůbec nemají starost, že jo, tam to jedou, pak to střihnou ke konci a je to.